ty Vánoce. Tak teďka tam má aspoň 7 nebo 8, pravda? Dámy a pánové, vítejte v Dubaji. Zůstaňte laskavě, sedět připoutání na svých místech, dokud letadlo stále nezastaví a nezhasnou světelné transparenty. Připouťte se. Celá posádka pana kapitána Marka Vinaře se s vámi loučí. Děkujeme vám, že jste dnes využili služeb letecké společnosti Smartwings. Přejeme vám příjemný pobyt v Arabských Emirátech a budeme se ještě nashledanou na palubách našich letadel. Dámy a pánové, je právě 18 hodin 12 minut místního času a teplota venkovního vzduchu na letišti je 26 stupňů Celsia. Děkujeme vám a hezký večer. Ladies and gentlemen, welcome to Dubai. The place remains